bratři Polákovi jsou ve studiu, vítáme kapelu opět Radeček tady u nás před večerním živákem. Ahoj Tomáši, ahoj Ondro, kterýkoliv ahoj. Mikrofon si vyberete, bude správný. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Ahoj, pak uděláme ještě trošku zasedací pořádek, abyste byli vidět i na kamerách pro posluchače, kteří si ten rozhovor pustí zpětně na našem YouTube kanálu. Já vím, že turné na střechách je něco, co je pro vás úplně domácí pódium, protože vy jste s tím turné po České republice už byli na mnoha střechách. Dneska je to kolikátá? Máte to spočítané nebo ne? Spočítaný to nemáme, ale to, o to více těšíme, jako protože na střeše Radia Impuls jsme každopádně nehráli. A je moc pěkná. Posluchači určitě moc neznají, takže musím říct, že je super, že jsou z ní krásné výhledy. A ptali jsme se a zjistili jsme, že během našeho koncertu bude za pódiem západ slunce, no. Takže určitě to bude stát za to a my se moc těšíme. Lepší výhled má už jenom to centrum Prahy na Pražský hrad, nic lepšího není vlastně. A to, co je skvělé, to, co známe z těch předchozích živáků na naší střeše, že velmi často se dole v době produkce shromáždí obyvatelé Dolních Holešovic a tleskají, má to úžasnou atmosféru. Skoro jako když tam hráli Beatles kdysi. Přesně, konečně se budeme připravit jako Beatles. Kdy jste s tím přišli, s tím nápadem hrát na střeše, nebo přesně řečeno, kdy jste odehráli první takový koncert? Tak to už je mnoho let, napadlo nás to v Šumperku, zahráli jsme na střeše místního divadla a vlastně moc jsme si o to ani jako nějak neslibovali, ani nevím vlastně, proč jsme to udělali, možná proto, aby jsme se právě přiblížili našim vzorům YouTube a Beatles. A tak jsme udělali tenhle ten koncert a on měl tak neuvěřitelnou atmosféru a takový ohlasy u lidí, že jsme ho potom zopakovali a vlastně nám přišla škoda, aby jsme zůstali jenom v Šumperku, aby jsme se o to nepodělili s lidma i z ostatních měst a tak jsme vyrazili po několika letech na turné po celé republice. Ta naše střecha je asi hezká, pokud tady to platí a není to jenom zdvořilost, protože je malá. Předpokládám, že na takhle malé střeše jste ještě nehráli. No je malá, ale my jsme teda úplně koukali, co tady vlastně kamarádi z Rádia Impuls dokázali vytvořit, protože na té úplně malé terase nebo střeše, kde jsme si mysleli, že se nemůže nic vejít, tak najednou tam vyrostlo nádherný pódium. My tam máme úplně regulární všecko, co potřebujeme k tomu, aby jsme odehráli dobrý koncert a dokonce se tam má vejít i pár desítek lidí, takže je to úžasný a klobouk dolů, že se to takhle zvládlo připravit. Ve studiu jsou bratři Polákové, ti, co to nemají za pár, ale za tři. Ondra a Tomino, kdy já vím, už se vám povedlo pár fláků, jo, a mluvím o písnice bratři, ale zároveň jsou tady i další, které zahrajete dneska večer na střeše. Ale kdy jste psali tuhle píseň? Ono to trošku tak ve mně působilo, že to je písnička k oslavě rodiny a sounáležitosti v kapele. Jako kdybyste si řekli, hele, tohle jednou složíme, anebo jako kdybyste to měli dlouho v šuplíku. Měli nebo neměli? Neměli. Ono to vzniklo velmi spontánně a to poté, když, jak už tak bývá mezi sourozenci, on občas dojde k nějaké hádce, většinou kvůli úplné blbosti, tak to se stalo samozřejmě i nám, ale potom nám došlo, že jako kazici hádkama něco tak vzácného, tak unikátního, jako je sourozenectví, bratrství, že je to vlastně škoda. A tak jako takovou nausmířenou jsme složili právě tuhletu píseň, která vlastně nakonec se stala i takovou zároveň oslavou toho bratrství, oslavou parťáctví, protože my kluky z kapely považujeme za své další bráchy, protože není to klišé, my fakt spolu už hrozně dlouho hrajeme a trávíme spolu tolik času, jako kolikrát ne ani se svýma vlastně rodinama, ostatníma bráchama. Takže tohle to je ta písnička. 28 let, jestli jsem to dobře spočítal spolu s té. Jo, je to tak? Je to tak. Od roku 94, už se mi trochu pletlo ta čísla. Od roku 94 ve stejné sestavě. No a to je na tomto cené. A bylo to vážné s tou kaplou, když jste se rozhádali? Než jste to, jak jste z toho čerpali? Ne, tak to zase my už jsme naučeni, že tu hádku jako co nejrychleji přijít, vyříkat si to, byť třeba právě ostře. A takže ty hádky mezi náma jsou kolikrát fakt ostrý, ale na druhou stranu aspoň to tak jako vyvětráme a jedeme dál. Protože to je nejhorší, když ta kapela si to není schopná vyříkat mezi sebou, ty členové, tak to potom jde do kytek. Kapela jako rodina, to si tady vlastně naznačil. Vy jste i té rodině složili, tedy spíš partnerkám jste složili takovou píseň. Chtěl jsem jen říct, se jmenuje, nepletu se? Ano, je to tak. A tam jste se zase vyspívali z toho, že skoro nejste doma. Je to pravda, je to taková písnička pro naše partnerky, pro naše děti. Chtěli jsme jim říct, že jsme moc rádi, že je máme
ale natočili jsme k tomu klip, na který se můžou posluchači podívat na YouTube, když budou mít čas, a v tom klipu je vlastně ukázaný, že se to našim rodinám a dětem a manželkám snažíme i vynahradit všecku tu naši nepřítomnost i někdy to zlobení, tak prostě pak jim to vynahradíme a zase jako jsme s nimi a podnikáme věci a je to super. Já jsem tady před hodinou a 20 minutami, možná hodinou a 15 minutami hrál písničku Romantický smice, to je vaše novinka. Já bych s vámi ještě našim posluchačům mohl kousek připomenout, ale než se tak stane, ta písnička, a to je moje otázka, vznikla při takzvaném songwritingu. To, abychom posluchačům připodobnili, co že to vlastně je, tak musíme říct, že jde o takový improvizovaný dopředu zorganizovaný způsob skládání písniček. Jak jste se na takový songwriting dostali? No tak jako songwriting je věc, kterou my jsme nikdy moc nechápali a nevěřili tomu. To je to, že se na povel, jak si řekl, organizovaně sejdou producent, textář, skladatel, kapela a nás tam bylo třeba 8 a na povel vlastně jsme měli společně složit hit. A to nám přišlo úplně bláznivý, protože vždycky jsme skládali věci tak, že člověk musí najednou prostě zavnímat tu múzu, musí mít klid, musí mít inspiraci a v ten nějaký zázračný moment se mu třeba podaří složit něco hezkého, ze kterého třeba později ten hit vznikne. No ale tady tohle bylo něco pro nás, čemu jsme nevěřili, no ale nakonec jsme uvěřili, protože vznikly Romantický smyčce, ta písnička je na světě a my z ní máme radost a moc bychom si přáli, aby se líbila i posluchačům Rádia Impuls. Ale to je zodpovědnost penaltového střelce, když ti řeknou, tak hele, tady máš podmínky a stvoř hit, jo. To se člověk nemůže uvolnit přece. Jak to teda je, že tam je textář, je tam producent, nevím, jaké další profese si jmenoval, Ondro, jo. To znamená, že ty si můžeš i vybrat, s kým to budeš dělat, kdo ti pomůže textovat nebo vymýšlet nějaké aranžerské postupy, nebo jak to jako, kdo se k tomu nachomítne, tak se vyjádří? I tak to je, protože ten songwriting vlastně probíhal tak, že v jednom baráku, dejme tomu ve čtyřech místnostech, byly různý skupinky tak jako náhodně vybraný a který to zkoušeli a je pravda, že se to občas prolnulo, někdo přišel, uslyšel kousek toho motivu, tak řekl, něco třeba přidal jako nějakou svoji myšlenku. Ale jinak je to tak, jak jsme řekli, ten přístup je různý, třeba se tam už může donést i rozpracovaný nějaký motiv, nebo naopak se začne fakt až na místě úplně jako z ničeho skládat, ale je to vždycky, nemusí z toho taky vzejít vůbec nic, i to se stane, tak zaplať pán Bůh, že my jsme si potom jednom dní stráveným tam něco odnesli. To je na pódiu o úpal, že jo, když člověk hraje někde pořádně vedro, ptám se kluků bratrů Polákových z kapely Opět Radeček, která dneska po 19. hodině hraje Živák se 4 A na naší střeše. Se vám asi stává zejména ve festivalové sezóně, že je těžké to udýchat, nebo to zvládáte? Jako je to náročný. Nicméně nejhorší úplně byl nápad, si pamatuju jenom, když jsme se rozhodli se zout na to pódium, jako, že se nebudeme tolik potit, ale jakmile naběhneš na to rozpálený pódium bosej, tak z něho taky hodně rychle utečeš. Jako, takže obdivujeme Tomáše Kluse třeba, který to jako imič, že to ustojí. No. Ale teď jsme byli třeba, bylo hrozný vedro, teď o víkendu hráli jsme na festivalu Otvírák a tam už bylo takový vedro, že jezdili hasiči a opravdu kropili lidi vodníma dělama. My jsme na pódiu teda vydrželi v těch našich bundách, čepicích, jako dali jsme to, prostě řekli jsme si, že musíme dodržet imič, ale bylo to krutý, ale lidi měli právě tu výhodu, že si mohli stoupnout pod ty vodní děla, trošku to tam vypadalo, jak vždycky, když vidí člověk ty dokumenty, jak dřív v dřívější... Na podstoku někde. No. Je pravda, Tomino, já jsem tě nikdy neviděl bez čepice. Jsem dáváš to někdy doma, aspoň večer? Zásadně ne. To, ne. Občas jo, ale ono, já bych to chtěl vysvětlit, ono je to zároveň termoizolant. Jo. Oni si všichni diví, proč mám čepici i v létě. Ono je to termoizolant, takže v zimě není zima a v létě není horko. Teďko je doslova šílenství, pokud jde o množství vystoupení a množství akcí. Všichni jako by to chtěli stihnout, dohnat ty ano, předchozí lockdowny ano. A vyhnout se tomu, co může následovat. Nikdo neví, co bude na podzim a v zimě, že? Nechceme to přivolávat. Kolik toho máte?
No, máme to hodně a třeba teď uplynulej víkend jsme měli teda docela masakr, protože my jsme odehráli za 24 hodin 4 koncerty a za 24 hodin jsme najeli 1500 kilometrů, takže to bylo opravdu jako šílený už a vlastně tenhle týden je podobný, protože dneska máme koncert, zítra, pozejtří, popozejtří dva a do toho ještě natáčíme tady v Praze nějaký nový singly, takže ze studia si budeme odbíhat na koncerty. Takže je to opravdu strašné. Celá sezona je perfektně nabitá, my jsme se na to těšili dva roky, takže zaplať pánbůh. Skupina opět Radiček, bratři Polákovi. Máme takového společného kamaráda, našeho milinového moderátora Voxela, ano. Se kterým jste natočili mimo jiné, tedy předpokládám, že si občas jako zahrajete víc, ale písničku Dobrý zprávy. Mám jenom dobrý zprávy. Začal jsem vy nemáte sluchátka, takže ji neslyšíte, ale vy dobře znáte. No, Vašek tuhle řekl, a tím bych uzavřel celé to téma vystoupení, že mu říkal Pokáč, že pokud někde bydlíte, tak tam asi vystupuju. Neboli je to vyjádření toho, že každý muzikant teďka má o vystoupení postaráno. Počítali jste někdy, kolik jste toho za těch 28 let nejezdili? No normálně. Teď jsem úplně zaražený, protože ty jsi to tady v některém z minulých vstupů řekl, že kolik jsme těch koncertů, těch 28 let odehráli, těch koncertů, a představ si, že nás za těch 28 let to nenapadlo nikdy počítat a až teď si nám vnukl tu myšlenku, že bychom to mohli začít nějak... Zeptal se mi kamarády, jestli si myslím, že to je přes 1000 nedávno a já si myslím, že už jo. Já jsem si vzpomněl, že jsem viděl váš klip k písnice O půl pátý, kterou mám mimochodem do dneška rád a tu asi nebudete dneska hrát, že jo? Tu už neumíme. No. Ne. A že vám v ní hrál hlavní mužskou roli Jaromír Nosek, herec, který se pak proslavil třeba díky seriálu Vyprávěj, kde hrál tu pozitivní roli Tondy. On vám, jak jste mi teda řekli, to já jsem neviděl, hrál i už předtím roli v Kristiánově, to je další písnička skupiny Opět a Radeček. A od té doby jste se neviděli, ne? od té doby nám ještě už nehrál teda v žádném videoklipu, ale křtil nám desku po několika letech, ještě jsme ho požádali, tak to bylo fajn setkání, protože my máme Miru hrozně rádi a kromě toho teda, že i skvělý herec, což dokázal si myslím i v těch našich videoklipech. A je to takový náš dlouholetý kamarád, on byl, nebo náš bývalý bubeník, oni se znali ze školy už, ze studentských let a ten ho k nám přivedl a máme radost, že jsme mohli poznat. Miru vytáhli, no, těma klipama. No, to jsem chtěl říct právě. Jako vytáhli jsme ho. To jsem chtěl říct, že ve chvíli, kdy ho nikdo neznal, tak ho přivedla skupina Opět a Radiček do světa. Blbý, že v té době neznal nikdo ani nás. Tomino, Ondro, děkuju vám, že jste přišli do studia, běžte na zvukovou zkoušku. Večer se moc těšíme, ahoj. Těšíme se a děkujeme Fando za milý rozhovor.